Zdravím všechny fanoušky mého Holokronu a jak jste si přáli, tak jsem pro vás sestavil seznam těch knížek, které jsou v češtině a jsou kanonické. To znamená, že sáhnete-li po jakékoliv z nich, tak informace v ní obsažené budou na 100% pravdivé. A vy se tak nemusíte bát, že trávíte čas čtením něčeho v uvozovkách zbytečného. Tak jdeme na to. Začneme knížkami, které se nějakým způsobem vážou k filmům. Sem samozřejmě patří i románové adaptace všech filmů, takže se pojďme podívat, které to jsou. Na pultech českých knihkupectví tak naleznete na adaptaci epizody 4, 5, 6 a 7. Jmenovitě potom Nová naděje, Imperium vrací úder, Návrat Jediů a Síla se probouzí. K poslední jmenované epizodě se váže i série románů, které jsou nazvané Cesta k epizodě 7. Konkrétně se jedná o Pašerákovu zkoušku, Pohyblivý cíl, Zbraně rytíře Jedi a Ztracené hvězdy. Tyto knížky, co se týká kvality, patří spíše k průměru a proto je doporučuji přečíst pouze těm, kteří opravdu chtějí vědět všechno k epizodě 7. Popřípadě pokud si zážitek z epizody 7 chcete zvednout úplně na novou úroveň. K 7. epizodě se ještě velmi silně váže knížka Před probuzením, která vypráví příběh o tom, co dělali naši hrdinové před událostmi filmu. Asi nejdůležitější věcí z této knížky je vysvětlení toho, jak je možné, že Finn dokázal bojovat se světelným mečem. Další kategorií jsou knížky, které se vážou k seriálům. To znamená, že pokud si chcete tyhle knížky na 100% užít, měli byste znát seriály Povstalci a Klonové války. Chápu, že u seriálu Clone Wars to bude extrémně těžké, protože ho žádná česká televize neodvysílala komplet, ale hold věřím tomu, že jste to nějakým způsobem vyřešili. Do této kategorie patří kniha Nový úsvit, což je v podstatě prequel k seriálu Povstalci. A vypráví příběh o tom, jak se dali dohromady Kanan a Hera. Pokud chcete nějaké podrobnější informace o této knize, koukněte se do popisku videa, kde naleznete odkaz na moje povídání o této knize. Dále sem patří kniha jménem Učení temnoty. Tato kniha měla být původně epizodami seriálu Klonové války, ale jelikož byl zrušen, bylo potřeba tento příběh nějakým způsobem dořešit a tak si vybrali knižní cestu. Příběh potom vypráví o osudech Asajj Ventress a mistra Vose. Jelikož jsem tuhle knižku dočetl nedávno, tak se rozhodně můžete těšit na povídání. Předposlední kategorií jsou knižky, které se žádným způsobem nevážou ani k filmům, ani k seriálům. Z této kategorie si tak můžete přečíst například knižku Tarkin. V této knize se dozvíte mnoho zajímavých informací o postavě Vilhufa Tarkina. A rozhodně se jedná o jednu z těch lepších knížek. Takže pokud jste kovaný imperiál, máte po čem sáhnout. A poslední knížka v této kategorii a zároveň poslední zatím česky vydaná kanonická knížka je Dědic rytířů Jedi. Tato knížka se odehrává mezi epizodami 4 a 5 a vypráví o dalších dobrodružstvích Luka Skywalkera, poté co zničil Hvězdu smrti. Asi nejzajímavější a zároveň nejzábavnější je to, že v téhle knížce opravdu Luke není na vrcholu svých sil. Což znamená, že opravdu zápasí s tím, jak používat sílu. Tuhle knížku mám zrovna na stole, takže se rozhodně můžete těšit na povídání. Mezi kanonické zdroje informací patří samozřejmě i všechny encyklopedie, které nemá smysl sem vyjmenovávat. Jedná se tak o všechny obrázkové slovníky, stroje a místa a tak dál, je toho opravdu dost. A jelikož chci, abyste měli všechny informace pohromadě i za cenu delší stopáži, tak vám řeknu, které knížky se připravují pro rok 2017. Samozřejmě jen ty kanonické. V květnu se tak můžeme těšit na knižní filmu Rogue One Star Wars Story. Kniha se na rozdíl od filmu nemusí držet nějaké dané stopáže, která by byla vhodná do kin a tím pádem se do ní vejde mnohem více zajímavých informací. A to platí jak o epizodě 7, tak o Rogue One. V prosinci nás samozřejmě čekají nové encyklopedie k epizodě 8. A zatím neurčené datum vydání, ale měly by být někdy v roce 2017, má Katalyzátor roman, který se odehrává před Rogue One a sleduje příběhy Krennika a Galena Ersa. A další román, na který se velmi těším a se mnou spousta dalších fanoušků, je samozřejmě Trón. V této knize bychom se měli dozvědět to, jak se vůbec Trón k imperiálům dostal a o jeho vítězstvích, která mu přinesla titul velkoadmirála. A to je bohužel z kanonických knížek pro rok 2017 všechno, možná ještě nějaký přibydou, uvidíme. Nicméně tenhle seznam vám měl na nějakou chvíli vydržet. A pokud si nejste jistí, že by vám nějaký z těch románů mohl sednout, můžete si na stránkách egmont.cz přečíst krátké ukázky. Příběhově se sice nic moc nedozvíte, ale rozhodně zjistíte, o jaký styl psaní se jedná. Jaká je vaše oblíbená kanonická knížka? A pokud nějakou zrovna čtete, tak jakou? Napište mi to prosím do komentářů. Ale to už je z dnešního videa vše. Já doufám, že se vám líbilo a že mi dáte like, popřípadě odběr. A pokud nechcete přijít o žádné z mých dalších videí, klikněte na ten zvoneček u tlačítka odběr. Tohle je můj Holokron a vy víte zase o něco víc.